Zdraví vás Petr Holes, tohle je pořád na férovku a se mnou ve studiu jako pokaždé politolog Jan Kubáček. Všechny zdraví, jenom mě dejte chviličku, já si sundám teďka ty speciální igelitové podkolenky, no. co jsem si pořídil, je to perfektní, vám řeknu. No, to... Počkej, uh, holinky, proti myslíš, si myslíš premiérský holinky a premiérský pitlíky, ale uh, nezastávkujem si, protože budeme dneska točit, protože tématem téhle férovky je, řekněme, první masovější stávka a demonstrace proti vládě. Odbory se konečně dali dohromady a provedli První, asi výraznější a významnější akci proti vládě Petra Fiali. A vzhledem k no, tomu, že já nevzal píšťalku, ty řektačku, tak v podstatě to musíme prokecat. No, ale taky by se mohli mlčet, prostě a říct, vážení posluchači, dneska se stávkuje. Ale ty jsi zmínil holinky premiéra File. Já si myslím, že vlastně to, co z té stávky a demonstrace, asi nejvíc byde jako určitá ikonografie jsou holinky a igletové pytlíky premiéra Fialy, protože to, co on předvedl vlastně v den st té stávky nebo té akce, je neuvěřitelný. Zašlo to tou tiskovkou, já jsem to sledoval a musím říct, že jsem snad neviděl strašidelnější vystoupení premiéra. Ono už to k tomu zrálo, kdy Petr Fiala byl takový zaťatý, prostě bylo vidět, že on nezná ústup ani o milimetr, že je to člověk, bez který projevení jakékoliv míry empatie za, považuje za prohru a slabost, nebo minimálně v tom i utvrzovaný svými poradci, takže tam jsme neviděli nic, žádný, žádný, žádné pochopení, nic. A na té tiskovce v den té odborářské akce on vlastně vystoupil s úplně útočným projevem, kdy ono Ono to bylo celý o tom vlastně definovat vnitřního i vnějšího nepřítele. Já jsem ten správný, já, já, jsem, já nesu tu jedinou správnou pravdu a všichni ostatní uh, jsou, mě nepochopili, moji vládu nechápou a mě tam zaujalo to, že Petr Fiala před časem už vyhlásil boj s nesprávnými názory, což je taky to je všechno jedno poprvé, jak se říká. No a teď jsem odposlal zajímavou věc a on řekl, vyhlásil boj podlehání nesprávným argumentům. A já už si říkám, kdy to skončí, protože to bude za chvíli nesprávný. Všechno vlastně, co nedělá Petr Fiala, bude nesprávný. Takže kde to skončí? No ale Petr Fiala nevyměkl ani tom ohledu, že by nějak snad zůstal v Praze minimálně v den, v den té odborářské akce. On vyrazil na farmu, kde, kterou vede bratr ministra práce a sociálních věcí Mariane Jurečky. No a ten tam, správný zemědělec. Ten správný zemědělec, jak, jak Petr Fila říká, prosím vás, já nežiju v nějakým uh, váku, já nejsem izolovaný, já žiju mezi lidma, Nonstop mezi ně jezdím. Tady teď nám ukázal, jak jezdí mezi ty lidi poslouchat názory. Vyrazil si na farmu, které šéfuje uh, bratr ministra. No a tam si před kravínem obul holinky a přesně si dal iglitové pitlíky, aby se neumazal od kravských hovínek. Já jsem o uh, něco starší než ty. A jsem se na fotil. Ještě se to na Ještě se hrdě Já. už jeho tým to vyvěsil. To. Já už nevím. Uh, No no je, si, to atentát je to atentát přenosu, na Fialu, je. ale to už to se dá jinak říct Nuteliér, na Nuteliéra. Ale, e, já jsem trošku starší než ty, já jsem to, čemu se dneska říká boomer, neboli vlastně pijavice sociálního systému a tak dál. No a já si pamatuju z dětství a z dospívání, z totality, takzvané IPHO, a sice přípravu na jaderný útok západu. I my ho kdy, měli. Vidíš, tak si pamatuješ to samý, když jsme si přes ruce a přes nohy navlíkali igletové pytlíky, na hlavu jsme si dali nefunkční plynovou masku. masku s tím chobotem, tak já když jsem viděl... A začali jsme se nezřízeně mlátit v nejbližším socialistickém lese, teda my. my. A já když jsem viděl premiéra Fialu, jak si přes ty holinky nasouvá ty igletové pytle, tak fakt jsem si říkal jenom, tak a teď si to dá přes ty ruce. Bratr Mariana Jurečky mu podá tu nefunkční starou plynovou masku s chobotem a takhle půjde premiér Nutelier do toho kravína bude a bude konec, protože tohle to nemůže přeci premiér myslet vážně. Ne, je to děsivý, je to děsivý v mnoha ohledech, protože Petře, jak ty si vzpomínal, že je ta odborářská akce v mnoha ohledech je odlišná než ty předchozí. My to budeme pak asi v detailu rozebírat, kdo je tím vítězem, kdo je tím poraženým, co se tam nově odehrálo, ale mě překvapila právě ta slova premiéra ráno z toho titulu, že to byla první akce, kdy mu demonstrovali, ne přímo na tom malostranském náměstí, ale napříč republikou, v podstatě jeho voliči. Tentokrát zranil voliče pěti koalice, bývalé voliče, váhající voliče pěti koalice, protože kdo jiný než doktoři, zdravotní sestry, učitelé zaměstnanci ve školách, přidávali se tam i zaměstnanci jakoby těch veřejných institucí, stávkoval nám i úřad práce, i to je varující, takže zase jsem si říkal na jednu stranu, tak ta nezaměstnanost prostě se v naší zemi zastaví, protože nebudete kdo by to zpracovával, ale to je jednoznačný vzkaz, že Petru Fialovi a de facto vládě jako týmu se bortí už jejich vlastní svět, jejich stoupenci, jejich věrní. A, a čekal jsem fakt jiný slovník. A to bez příkaz ví sám, že o Petru Fialovi se tady bavíme dlouhodobě, rozebíráme, proč to dělá, co jsou ty úvahy, jestli se tam něco neodehrává, kde je ta chyba, jestli v jeho myšlení, v jeho okolí. Teď se ukazuje, že se to spíš už násobí, že prostě on chce, Něco slyšet, oni ho v tom drží. No, dělají myslím, mu ty nutely. Máme jasno, my podléháme nesprávné argumentaci, to už no, si víme. No, ale blbé ah. je, že teda panu premiérovi se to trhá doslova z ruky a. Myslel jsem si, přiznám se, že jsem čekal, že stejně jako jeho předchůdci premiéři odsoudí akci, nebude se stotožňovat s odboráři, ale že bude mazaný a začne třeba tím, že dal úkol ministru práce a sociálních věcí Jurečkovi, ať konečně do měsíce, do dne přijde s tím, kdo půjde do předčasného důchodu. Čili jinými slovy, mezi řádky, vyjde vstříc mnoha demonstrujících odborářů. Ne, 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 nevyrazil kvůli tomu do toho kravína k jeho bratrovi? Neřešili to tam? No ale tam v, tě, v tom igelitovém <laughs> prostředí, nevím, jestli ty holky jestli... a kluci, co tam a byli, tu matku, jestli... Jestli, ho, jestli, mu jestli ho poznali a jestli byli schopni odpovědět. Jo pak si vem, uh, teď, už teďka v podstatě znají reálná čísla, vědí, jak dopadne státní rozpočet. Vždycky něco zbyde. Tak bych čekal, že typu svolávám speciální jednání s ministrem financí, práce sociálních věcí, školství, uh, dejme tomu vědy a výzkumu a jsme připraveni pro tyhle a tyhle zaměstnanecké skupiny, uh, ty největší průšvihy neférovosti narovnat. S válkem ministrem zdravotnictví sedám a začínáme řešit, protože už jsme opravdu 3 minuty do 12. On miluje, že jo, ty časové paralely, to tam rád vzpomínal opakovaně před nějakým kolapsem. Tak takového, je minutu po to 12. To, to jsou odboráři. To jsou, jo, pardon, jo, máš pravdu, minutu, i my společnost. jsme minutu po 12. Společnost. Ale čili jdeme pospátku, protože Letos na jaře na té Monster Tiskovce bylo 11 minut po 12. Nebo 11 do 12? Ne, 5 do 12. 5 do 12, do 12 aha, a pak jsme všichni. Tak jdeme dopředu. Jdeme dopředu. Jdeme dopředu. Máme 6 mám, minut. Mám napřed. pocit, že to byla ta pětikolice do 12. <laughs> no, ty jsi zmínil zajímavou věc, asi se ten posun u vlády a že už její premiér vlastně opovoruje i vlastními voliči. Ono to začalo tím, že začal opovorovat svými nevoliči. Ale já jsem si, když půjdeme ještě do té doby, kdy... Každopádně pořád na férovku můžete poslouchat na platformách Gazety.com, Apple Podcasty a Spotify.